Dneska mám odpočinkový den a no budeme rád. Přátelé, já bych vás chtěl přivítat na dnešním pivo vinobraní. Je to takový předskok zítřejší akce okolo Železné rudy. Již 3 roky to s hotelem Belvederem pořádáme dohromady, protože jsme zjistili, že dělat to solo, ty akce, nemá takový význam, jako se spojit a mít vlastně větší záběr klientely, protože naše klientela je vysloveně jenom do přírody, kdežto klientela pivo vinobraní je na něco jiného. A rádi právě dáváme možnost té naší klientele se zaměřením na cyklo a turistiku, aby poznala MOK, železnodudského pivovaru, a zase z druhé strany jsme se přesvědčili v minulých letech, že klienti pivních slavností se občas taky dostanou do přírody. Takže to by bylo tak krátce na úvod. Představil bych zde kapelu Skivo, kterou vede Michal Gruber, můj kamarád. Zahrajou vám do 10 hodin skladby, aby vás moc nevylekali, aby nevylekali ani tady ani sebe a sousedy, protože doopravdy, věřte nebo nevěřte, ať Železná ruda by měla žít z turistického ruchu, nejsou tomu místní moc nakloněni. Takže to by bylo jenom tak na úvod a teď se pěkně bavte. Možná, že vám v průběhu vystoupení Skiva ještě řeknu nějaké informace o zítřejší akci okolo Železné rudy. V našich propozicích je, že už dneska je přednáška o Šumavě. Probíhá v penzionu ve společenské místnosti. Přihlásilo se nám přes internet, nebo dalo nám na vědomí přes internet, že by mělo přijít 20 lidí. Takže kdo o to má zájem, tak vstupte do penzionu doprava. Tam je pan Frencel, který už je lačnej vám sdělit nějaké informace o Šumavě. Má tam i nějaké promítací zařízení. Mělo by to trvat asi tak hodinku. A potom si teda můžete užít muziky. Nejstarší dějiny Železnodudska jsou spojeny s obchodníma stezkama. Jak možná víte, tak přes Šumavu vedlo už před 1000, což je doložený, a možná i před více lety, několik obchodních stezek. Jednalo se o to vlastně, jak dostat zboží od Dunaje na vrcholu Svalohu ve výši 1330 metrů. Skiplu v Plzeň v roce 1932 ji otevřel. Vlastně původně to nebylo v tomhle tvaru, původně tam byl vznik strum, ale no a jsme u toho. Milanovi Sklenářovi za úvod. Já doufám, že se tady budeme dobře bavit, že si s námi i zaspíváte. My budeme hrát takové písničky, které všichni znáte, pokud jste narozený dříve než 1950, takže myslím, že si s náma i zaspíváte. Přejeme vám příjemnou zábavu a hezký večer. Ten, kdo zná a umí ptačí nářečí, tomu klidně každý sadař dosvědčí, jak je krásný chodit v sadě sám. Já to znám. Poslouchal jsem jednou kosa v neděli, jak se k sobě měli, když tu seděli. On a ona, jinak jeden pár. Já to znám. A potom druhý den
jako mrákota, srdce jako zvon a příčinou byl on, že jí právě někam s jinou plán. Člověk by se neubránil dojetí, o čem hloupej kocák nemá ponětí, proto bývám v sadě vždycky sám. Já to znám. Potom druhý den pritance ten kmen, stála sama jako mrákota, srdce jako zvon a příčinou byl on, že jí právě někam s jinou plán. Člověk by se neubránil dojetí, o čem hloupej kosák nemá ponětí, proto bývám v sadě vždycky sám. Já to znám. Já to znám. Já to znám. Teď už nevím, Berek. Tak si šla po štěstí. Děkuji. Je tam asi to se týká příštího ročníku. Jinak všeobecně informace máte. A jak se říká to jméno? Ahoj, hele, pojď sem tu nej, hele, zamávej jim. Jo, vyjdete nahoru, přijdete takhle po pěti na druhou nánovku, tady se ani spočíte. No, zkrátka se dohodněte, vyplňte a přijďte. No, jasně. Ne, tady to se musí prostě průběžně. To je to všechno rozhodové. Běžně to je... No tak je.
To je hodně malinký. Děláme to poprvně, tak jestli podívejte, jdete si to volně. Ale jak je oblečený. Jsem myslel, že už se to... Takže jste dobrý. Jedna. A dávala tady, a vy chcete elko. Ono se musí zapsat. Někam se. No, asi jo. A našel si tu záchod. Vidí, jak jste na nás čekali. Já to nevím, jak naplně. Netuším. Tam až si... Tam jsou všichni s těma lističkama, víš? Prosím tě, a vůbec jsem tě nenašel. To tam nebude zdávat, nebo to beru sebou prostě. Jeden dotaz, tady na tom zbůzí ta brdočka, to tam najdu někde, to je někde u té kapličky. Jo, přesně, přesně. U té kapličky je do toho údolí, přejdu po to, přejdete nahoru mírně. To je nějaká cesta. Je to tady značené, potom je modrá turistická, to už vidíte tady Po modré, jo, pojedu, a se na silnici do toho do Nový Hůlky. Protože to mají turističtí lidi, Jo, vy vidíte po nějakých, jak je to turistický značení, jo? Jaký máte modrou? toho vlčáka.
zkrátka také to někomu holka, která má ten samý problém úrazu hlavy, přišla opera, tak jí, protože já nevím tomu, ale člověk tu motáme, co? Právě dobře. Vy nás dokumentujete doopravdy na každém kilometru. Tak byste věděl kudy.
Sorry. Jawohl, für uns. Geht an. Guck mal nur in die Zeichen rein. Pojďte, pojďte, pojďte. Zdokumentovaný.
Ty vado, to jsme zase zatáhli. Pozor, natáčíme už, jo? Jistě. To je paráda. Tak jak podkładnie katastrofy! A doufám, že nás někdy vystavíš taky. Pochod se vám líbil? Bylo to bez vady, ale jako my jsme šli 15, ono to bylo 25. No než to dělat, to by bylo zalí, že jo, kachna. No nebylo nic, brďo. Takže se tam, takže si ty příbuzní. Zvát borce z vašich řád. 3, 2, 1, go! A už jedeme. Tak se mi to líbí. Rozbuďte naše borce. Začíná pěkně hudnout. Nesmí zapomenout dýchat u toho, to je taky velmi důležitý. Ještě není ani v půlce, vám připomenu. Ale vy mu nefandíte, dámy a pánové. Tohle na motorce jedno, tam se vám nezaplní, jde to samo. Tady se musí makat, tahat. Ale je to dobrý, ještě se u toho směje, furt se zubí, je to paráda, ale vy mu nefandíte. Dámy a pánové, pozbuďte ho. Ještě to 10krát, no 15krát možná. Zdenda si mezi tím zatím dále, Brnská sluším Dubák. Pauza? To je taky třeba se opočnout. Potřeba pozbudit. Až křik bude osula. Dámy a pánové, vy jste tady od 4, 5, tak ještě dvakrát, 6, 7, je to dole. Neutíkejte nás, Korio. Tady máte. Cílem této disciplíny je, aby závodník odřízl z ležícího kmene 3 kusy. Klidně si uspějte uši, protože to je strašný kravál. A nedojde k nějaké újmě na zdraví a pak se do toho opře na ostro. Tento je to tvoje.
Tak, už jsme trošku zahulákali, zasmrděli, řetěz už se nám vytáhl, vidíte, už je pěkně prověšený trochu. On až vystydne, moc se našponuje pěkně zpátky. Tenhle si teď namotá startovací šňůru, položí ruce na dřevěný blok a my ho startujeme. Jak říkám to na každé show, může se stát, že se ukázka nepovede, protože tato pile je velmi náročná. Při závodech se šteluje na nadmořskou výšku i na hustotu vzduchu. Je to strašně mlsný motor a hodně mu vadí, když je třeba vlhký vzduch nebo moc velký vlhko, takže uvidíme, jestli se ukázka podaří. Jak jsem říkal, na to ukrutnou sílu může se stát, že ten řetěz praskne, pomaže někam tále do té jabloně, doufám, že tam nikdo není. Takže ten to říká, jdeme na to, ať mi to nevystydne. Dámy a pánové, dávejte dobrý pozor, jedinečná ukázka, hoco! 3, 2, 1, boj! Zdeněk Maďo a hoco! Víte, se z toho kouří pěkně. Koláčky jsou kouří za pěkné kotoučky. Jak jsem tady říkal tím borcům, co řezali singlebakem, budete-li mít zájem o podpisy našich borců po skončení show, přijďte po skončení, my vám je rádi podepíšeme, nebo kluci, jo. A ne nezbývá, než pozvat na pódium, aby si přišli zasoutěžit ty, co tu... Dámy a pánové, jste připravený fandit poslední královské disciplíně springboard? Takže není problém začít. 3, 2, 1, go! Tak já na to čekám. Karel Sega, první kapsu, na té kapse velmi záleží. Jak vidíte, umístěný nový springboardové prdno, na které skáče. Tato kapsa, když se podaří, se nechá vysekat i na 3 seky. Karel vyseká druhou kapsu. Vy mu dobře prvníte, ale je vás tady spousta, mohli byste fandit víc. Dáme pár pěšníte, pardon. Vypadá to, že druhá kapsa se také zdařila. Karel umístil druhé springboardové prkno. Skáče nahoru. A teď už cílem této disciplíny je pouze přesekat blok, který je umístěn nahoře. Nejdříve se naseká ze strany jedné, pak se blok zaseká ze strany druhé. A dáme pánové, je to slabý, na ten spousta. Když dopadnáme ty porce, potřebujeme ty koní, ty umí pořádně křičet. Karel stojí ve místě před dohledou botu a ve třech metrech se ohání nebezpečně ostrou sekerou. Jak se říká, nejdříve blok doseká ze strany jedné, pak se na prkně otočí a blok doseká ze strany druhé. To je odpovědný to, aby obě dvě seky na sebe navazovali, protože to závodníkovi šetří celý čas i sílu. Já musím jí dát, že to nechá až na mě. Vypadá to, že už Karel podmorvalické bude mít z jedné strany nasekáno. Otočí se a blok doseká ze strany druhé. Ale dáme to, nebude to nikové. Každý to ještě nedáče. Ještě jednou děláme a je to je to královská disciplína springboard podání Karla Dimice. Je to nejstarší, nejmladší účastník je Antonín Frencl. Antonín Frencl už je s tatínkem. Musíme říct, že je to vnuk Tondy Řídy, i když tak nevypadá. A štěstí není po dědečkovi. Nazdar, Antoníne. Řekni čau. Řekni čau. Co? Čau. Řekni čau. Ne. Tak to vás pozdravil nejmladší účastník. Nechce to. To je zlato, chlapče. To bude maminka mít radost. On neví, že to je čokoláda. A dostane klobouk, to dostane tatínek. Tatínek dostane klobouk a máte ruksak. V tom tě bude táta nosit do školky.
jestli budete chodit do školky. Tak, zatleskejte nejmladšímu účastníkovi, desce v Krosně za sedačkou na kole. A ještě mu dáme list, počkej, ještě máš. No, to starosta, Michal je tam podepsaný, inženýr. Tondo máš list, není to rodnej, ale vidíte, list to zajímá nejvíc. Bude to asi státní úředník. Listiny ho zajímají nejvíc. Předávám slovo Kučnářovi. Tak my jsme rádi, že jsme mohli vyhlásit nejmladšího účastníka, a to ze dvou důvodů. Jednak to máme za sebou, jak říká pan Nový, a druhý důvod je ten, že ať se snažíme tuto akci hodně prezentovat po Železné Rudě, stále se nám nedaří, aby se okolo Železné Rudy zúčastnilo více železnorudských občanů, ač jim tato akce nabízí mnoha výhod, a věřím, že na některých místech, kam my nabízíme, aby zašli, v životě nebyli a v životě se tam nedostanou. Bohužel. A tento nejmladší účastník je železnorodský občan. Jo, tady je připomínka ještě, že ty železnoručtí nejdou, ač mají lanovky zadarmo i ten vlak. Mohli na Švýčák, mohli konečně vyjet Šumavu. Tak a teď bychom ještě přišli k vyhodnocení nejstaršího účastníka, abyste se k tomu vrátili. My bychom potřebovali vypátrat pana Hinka Millera. Je to ročník narození 1932. Pan Hinek Miller, 35. ročník. Voláme pana, jestli nás slyší teda. Když tak mu to někdo do něj strčte nebo něco, kdyby byl hluchý. Tak voláme pana Hinka Millera. Tak víme o paní, který je přes 80 a šla tady okolo, ale to byla přes 90, ale to byla babička a byla to kmotra Krakonoše. Který jsem myslel jako vzácný hosta. Ale ta teda tím pádem nemohla být, protože se nepřihlásila, takže nemohla být nejstarším účastníkem. Pan Hinek Miller, Herr Müller, starosta Eisensteinu se hlásí, ale ten není nejstarší teda. On vypadá trošku jako nejmladší. Herr Miller, komm hier. Já taky německy neumím, ale některý povily si pamatuju ještě naše babička z koncentráku. Představujeme vám pana Millera z obce Eisenstein. Máte slovo, nevím, kdo to bude překládat. Ja, sehr geehrte Damen und Herren, ich darf Sie auch recht herzlich begrüßen und ich möchte Ihnen allen gratulieren zu diesem tollen Wandertag. Já vám to přeložím, pan starosta všem gratuluje. Und wer mich kennt, weiß, dass wir eine sehr gute Freundschaft zwischen Bayerisch Eisenstein und Železná Ruda pflegen. Und es ist wieder ein gelungener Wandertag im September heute hier. Und Herr Sklenář hat es wieder bestens organisiert. To bych si dovolil přeložit, to vím. V septembru jsme tady slavili Frončavci, teďka v září. Frončav si pamatujeme, to jsme měli i se Sovětským svazem na věčné časy. To si ještě pamatujeme. Pan starosta říká, že je velice rád, že tato spolupráce mezi oběmi obcemi funguje a že je velice rád, že tento sportovní den tak dobře proběhl a že bylo tolik hostů a že tolik účastníků. A my jsme rádi, že nám přivez eisensteinský pivo.
Und jetzt wünsche ich Ihnen und uns allen noch einen schönen Nachmittag. Und ich bin überzeugt, dass Herr Sklenasch zusammen mit diesem bekannten Schauspieler, den ich namentlich leider nicht ideal kenne, noch einen schönen Abend erleben mit flotter Musik. Přátelé, to je jednoduchý, chválil mě. A pan starosta nám přeje ještě hezký večer a těší se na další spolupráci. A my teďka voláme... Tak. My teďka voláme pana Hinka Millera. Hinek, to je bratranec. Já bych tedy nakonec chtěl teda ještě vyzvat, kdybyste znali pana Millera, abyste mu vyřídili, že pamětní list a malý dárek, jednak kniha o Šumavě a jakýsi sportovní ruksak je uložen u nás v penzionu Habr a budeme se těšit, kdybychom ho mohli poznat blíže. A Domine, máš to uložený v Habru. Hledáme pana Hinka Millera. Hinku Millere, ozvi se, nestyď se, jsi nejstarší. Tak a teď bych chtěl už úplně nakonec vás pozvat ještě na večer. Bude probíhat ve společnosti kapely Štreka. Točit se budou opět piva, které jsme tady prezentovali celý den. To znamená... Promiňte, že vám skáču do řeči. Je to kapela, kterou já znám, je dobrá. Fakt je dobrá. My jsme spolu strávili před asi půl rokem hezký večírek, moc hezký večírek. A jinak samozřejmě děkujeme těm pivům, jak od Strnada, tak z Eisensteinu, že jo, to jste chtěli. A samozřejmě pan Sklenář je moc rád, protože pan Sklenář je teda, mohli byste mu zatleskat, protože tělem i duší, mámou i tátou, dědou i babi je tohoto podniku pan Sklenář a jeho žena. Zatleskejte mu. Takže já už vám přeju jenom pěkný večer. Hezký večer vám přeju i já, si to pěkně a možná, že se tady spolu potkáme ještě dneska večer. A jinak, kdybyste viděli Hinka Millera, tak řekněte, že ať se staví v Habru, že tam má na baru pamětní list, knížku o Šumavě, ruksak a možná dostane i štamprdu. A úplně naposled se můžete kouknout tady na tu nástěnku, kde jsou plakáty již na příští ročník. 6. ročník se bude konat 7. září a ne již tady na té ulici, ale v areálu sportovním na Železné Rudě, protože, jak už jsem zmínil, tady přes den sem už se nevejdeme, akce bude, předpokládáme, několikanásobně větší. My máme letos, se musíme pochlubit, letos máme tady víc než jednou tolik než loni. Takže hlavně žádáme ty nejstarší, aby neumírali a ještě přijeli. Mladí samozřejmě vítáme, čím víc dětek do té doby uděláte, tím líp. Zavolej, až budeš chtít, nezavěsím dřív, než dozní tvůj něžnej hlas. Ve mně procitá velkou lásku jako trám. Ty smíš mi povídat o tom, že náš albatros bílý už odlétl a nevrátí se nikdy víc král. Proletěl a nechal za sebou sen, co se může zdát. Tak jak je mu do křídel, mi vítr půjde rvát. Najdu si mrak, na kterým přeletím ten oceán a budu zase tvůj. Najdu si mrak, na kterým přeletím ten oceán a budu zase tvůj.
nechal za sebou. Sen, co se může zdát, tak jak je mu do křídel, mi vítr bude vát. Najdu si mrak, na kterým přeletím ten oceán a budu zase tvůj. Najdu si mrak, na kterým přeletím ten oceán a budu zase tvůj. A nezastavím ani kapky rosy, co ti stékaj do údolí lásky po jednu. A nezastavím ani světlo v očích, který svítí, i když slunce spí. Proletěl a nechal za sebou sen, co se může zdát, tak jak je mu do křídel, mi vítr bude vát. Najdu si mrak, na kterým přeletím ten oceán a budu zase tvůj. Najdu si mrak, na kterým přeletím ten oceán a budu zase tvůj. Najdu si mrak, na kterým přeletím ten oceán a budu zase. Najdu si mrak, na kterým přeletím ten oceán a budu zase tvůj. Tak, děkujeme. O šumavských strašidlech a o horní Šumavě. Tentokrát dolní Šumavu vynecháváme. Takže za chviličku, vypadá to, že od 6 hodin to vypukne v penzionu Habr. Hlavně to je míněno pro dospělí, a děti se dneska ničeho nebojí. Já mám vnuka, ten se bojí akorát mě. Říká, dědečku, ty jsi tak hrozný, že dávám strach. Co si spraví strašidlo? Takže 18 hodin, penzion Habr, o horní Šumavě, pan Fenco bude vyprávět. No a ještě pořád hledáme toho Millera, nehledáme furt. Hledáme Hinka Millera, no. Nebudeme to říkat německy, aby zase nepřišel starosta z Eisensteinu. A můžeme si zahrát a zaspívat. Hořela ruška, hořela, rozpajrovaná do běla. Hasiči na nich chrst. Jeden si přitom spálil prst. A přitom volal hoří, má panenko moje srdce. Helejte si, já jsem si vzpomněl, já už mám starobní důchod, jo. Úžasná věc. A já jsem měl nejdřív, teda donedávna, právě do půlky února, jsem měl mrzácký důchod. Jakože jsem byl invalida. Plnej. Ale pak mi na podzim, když jsem byl na kontrole, na tom sociálním zabezpečení, tak tam mi řekli, že už končí tohleto a že mě převedou do starobního důchodu. No ale najednou v tom březnu jsem dostal poloviční ten mrzácký a ten starobní nikde. Tak jsem tam volal a oni říkali, to si musíte zažádat, pane Nový, to není jenom tak jsem si šel zažádat. Oni to se mnou všechno sepsali, všechno bylo v pořádku a říkali, my vám to, zatím budeme platit tu půlku toho invalidního a pak, až vám začneme platit ten starobní důchod, tak vám to celý najednou vyrovnáme, ten rozdíl. A to bylo před minulý týden. Dostal jsem předvolání na poštu, abych si přišel pro těch zbývajících 35 967 korun. Výborná věc. A já jsem tam přišel, stojím, diskrétní zóna, že jo? A teď už na mě přišla řada, přijdu k tomu okýnku a ta pošťačka si začala, jo? Ona mi udělala hromnou radost, říkala, pane Nový, vy si jdete pro ten důchod, že jo? A já jsem říkal, ano. A teď jsem viděl v tom skleněném, u té přepážky, ten odraz za mnou, jak který mi nahlíželi, kolik, že to Nový má asi důchodu. A teď ona pěkně po 2 litrech to počítala. 2, 4, 6, 8, 10, už vidím ty... Vybuchla nám elektrika.
tyhle počty už nevydržel ani ten mikrofon. No a tak počítala takhle po těch, a teď už byla 25, a teď už ty oči byly opravdu navrhlavy. A ona furt počítala, napočítala 35, 900 a nějaký podobný. Já jenom tak jsem špitnul. Říkám, pro těch 900 si ještě přijdu. Odhrnul jsem těch 900 jakože pro ní. A tak, aby to všichni věděli, těch 35 litrů jsem takhle složil a dával jsem to, aby to bylo vidět. Dozadu do kapsy, to v těch 2 litrech je docela slušný balík. Odcházel jsem z té pošty a říkal jsem, já nevím, co ty lidi furt nadávají na důchody. Musím vám říct, že jsem mě měl odval se ohlídnout. Tam to bylo ta fronta na ty... No ale mám pěkný důchod, vyplatilo se, já jsem si poctivě všechno platil, tak se to vyplatilo, se ukázalo, že aspoň něco je správně. No, ten důchod je za celý život, jo. Já jsem si šetřil celý život, ale tak máme všichni. Někdo teda to flákal trošku, moje žena například. Ta to malinko flákala jistou dobu, no taky má nějakých postranných 7 litrů. Já mám jednou tolik. Takže teď jsem já, ten, kdo velí. Je teď ten návod, jak jsi to udělal? Aby to tady lidi věděli. Ne, to je jenom tak. Takže, co je ten... Tak nemůžu už mluvit. Šestá definice idiota je úžasná. Oligofrenik, nápadně snížené inteligence. To bych chtěl dejít. Jo, tady. Kdybych to neslyšel předtím, tak je to už to... Já už jsem to neslyšel kolikrát. To asi jo, no. Tuhle naše bába s dětkem vzpomínali a přišli na to, že to je 60 let od té doby, co se seznámili. 60 let. Tak jak to oslavíme? No a bába teda navrhla, že by se šlo do kina jako tenkrát. Tak dědek šel do města v neděli, napucoval se, oholil se do voňavek, vzal si hadry, koupil kytku a v 5:30 byl před kinem. Bába nikde. 5:45, bába nikde. V 7 šlehnul s kytkou do popelnice a šel domů. Přijde domů, bába sedí a čučí na televizi. Shodou okolností na ulici. A i když v neděli není, že jo. Ale čubí na televizi a dědek říká, bábo, ty už jsi tak sklerotická, když jsme se domluvili, že to oslavíme, že půjdeme jako tenkrát do kina. A bába povídá, nebudeš tomu dětku věřit, ale naši mě nepustili. Icik přišel za tátou a říká, přesně jako on. A říká, tati, prosím tě, co to je alternativa? Jak bych ti to chlapče vysvětlil, alternativa. Představ si, že máš vajíčko. Co s ním uděláš? No, rozklepnu ho a osmažíme si. Ne, dáš ho vysedět a budeš mít kuřátko. Co uděláš s kuřátkem? No počkáme, až bude větší, upečeme si ho sežereme. Ne, vychováš z něj slepičku. Ta slepička ti snese vajíčko. Co s ním uděláš? No zase ho... Ne, a slepička ti snese hodně vajíček. Co s tím udělat? No uděláme si svítek. Ne, zase s tou budeš mít kuřátka, z těch zase vyrostou slepičky. Ty budou snášet další vajíčka. Zase budete mít slepičky. A až budeš mít 4000 slepiček, tak přijde slepičí mor a všechno ti to povcípá. A ten Jicek povídá, a co je to teda ta alternativa? Kachny! Přijde malej Lojzík, přijde v době kamení, jo. Přijde v potrobu, přinese vysvědčení. Na té břidlicové tabulce to má napsaný, potom na to kouká a říká, no člověče, to je dobrý, no. To máš klínovýho písma, 2 to jde.
z výroby Bazourku, no dvojka, taky nejsi tak šikovný. Člověče a lov mamutů, ty máš 4, no ale to si malej, tak to ještě. Ale chlapče, mít 4 z dějepisu, to je fakt ostuda. Vždyť je to 1 stránka. Takže tady je, tamhle ten kluk tady vrčí, jak má okovu. A ne, hrajte profesionálové. Radši si, vy umíte melodie, já ne. Tak zatím. Tomu nemáš ten správný účet. Na to hrajeme, že to umíme, víš, ale Karel přece jenom... No jo, Karel to měl holí. Já jsem vždycky chtěl být pankáč. Vždycky. Víte toho kout, abych šel takhle načesanýho. Tak jsem to zkoušel, takhle to dopadlo. Je tam mistr podepsaný, nebo patrně. Ukaž mistr, co to udělá.